Zdraví. Dirve South, vole, už jako mám blbě písmenka, vole. Tu máš, vole. Vy si. Cheers. Ty vole, escape je gong, ty vole. Jo, počkej, ty vole, tam ještě jedno. Ještě jeden zbyslí. Tady máš, vole. Hej, vole, ježanská bohostivost. Já, nezdraví. Já už se budu posát si tu kotku vytáhnout, to je ještě jeden. Ty vole, nic toho nedělá, vole. Čeky. Čeky, vole. Čeky. Ty vole. Já si lehnu za chvíli. Jo, tak takhle jsem na prach ještě nebyl, teda, ty vole. Normálně mi začíná být blbě z toho monitoru, ty vole. Tak to zkusím domrtovat, ty vole. Já taky, ty vole. Ty krávo, mebe, já tě vidím normálně jak vole. Ty vole, ty to vidím úplně z dálky, jak přes optiku, ty vole. Jo, jeden, ty vole. Já už vidím jenom zeleně, vole. Já taky to mám takový jako, tu máš porostává, víš si jo, vypadáš dobře, ale jsi pěkný kluk, ty jo. Co volí šepíšku? Já. To je tohle prvská party, ty jo. Tak dobrá. Máš ženo, vole. Jirs. Ano. Jak se mi to neplní, ty vole. Já počkej, já zkusím odejít, vole. Ty vole! Ty krásu, to je nekontrolovatelný. Elko, vole, splnilo se mi něco. No a nic, vole. Ty vole, vysím tady jako fest, vole. Já jo, jo, mandle, ne? To ožeral celý tam. Jdu dát kafe, ty jo. Je blbě, aj se na to dívám. Já se tak uklopím od tu. Dávám si kafe, jo. Mě postaví, jo, trošku mám hojdu tam. Jo, ty vole, Forest už chce ještě, ty vole. Počkej, já ti už dát, vole. Jsem tady, jo. Jdeš, dopiju kafe, ty vole. Tak, počkej, Ečko. A jdu do tebe, tak pojď, jo. A jak na Foreste. No, já se ale podvořil, je to se mi pro celý kafe. Čeky. Ublítkala mi list. Strat ten sing. Vem, objednej si, nebuď mě kota, ty vole. Ty nám vole maso a zbojím se jak šakal. To můžeš zkusit, no. Já si objednávám od sebe objednávám. Ty vole, a ten můj, ale... No a já nemůžu natočit, vole. Já si myslím, že jsem úplně jako na prach, že tě nemůžu víc natočit. A to je jedno, tadyhle je víno, kdyby si chtěl. Tady v sudu. Jo, to je dobrý míchat, vole. Tady si naši dáme. Dámy, nedámy. Jdu jenom po šerif. No.
Tak pojď tady, jdu to spustit, tyhle. Tyhle, jak jsem ho táhle, díle, jak nejí schopný jít rovně, tyhle, porez, tyhle. Jo. Já už střízlivím teda. Pí kafe a už chodím trošku rovnějc. Kafe, no, teď jo, kafe pomáhá, teď co. Tyhle, já jdu zkusit zatanzovat, tyhle, to je nápad, tyhle. Tak, počkej, tyhle. Ale, a dívej ten tanec teď, a jedu. To prostě vytančím, vole. Ty, jak se ke mně tulíš, vole, jdi do prdele, nebo dostaneš pěstí, ty vole. Dej se nažeru, jak jsem agresivní, ty vole. Měním tanec, vole. Už pojďte. Tak dobrý, no, tak já jsem furt na prach, teda. Tak to jdeme odvést, jo, a tě prdel. Ty vole, já to ani nevidím, vole. Teď ti kafe a už je to asi dobrý. Tak, 20 lahviček. A 225, vole. Tak to ještě musíme odvízt do mě. No jo. Set Island jsem uvařil, vole, takže vezeme. Takže můžeme jít 12, je? Jedno kafe stačí.